Čus lidi, já vás tady zdravím u mého videa, reakčního videa. Dneska tu máme koukání na Taryho nejbolestivější nikdy jsem. Jay opravdu trpěl. Takže dneska si tady půjdeme zkouknout toto, takže jdeme na to. Kámo, reálně, checking, to nedáme, s tom si stlumit. Čus lidi, tady Jay a Dave a dneska budeme točit Nikdy jsem. Ovšem, jakmile jeden z nás tu danou činnost provedl, či prováděl, či provádí, dostane od mamky vařečko za trest. Takže... Ojojoj, kámo, to je fakt nejbolestivější nikdy jsem. Jako... A já už jsem se těšil, že si dám lahodné vychlazené pivo, protože normálně se ta hra hraje s alkoholem. Přesně, my budeme zase trpět. Kámo, já si pamatuju do dneška, že moje máma měla vyhrazenou vařečku jenom na střískání dětí. A na té vařečce takhle tady měla namalovaný oči, takový mračíka, ty vole. Do dneška si to pamatuju. Naše máma má taky úplně vařečku, prostě už ji teda nepoužívá, ale má třeba vařečku, kámo, jak doslova šéf kuchyně, prostě ta vařečka je několikrát velká prostě a byla vyrobena čistě jenom pro mlácení dětí, takže tak. Začneš ty? Aby to bylo trochu fér, tak otázky jsme si našli na internetu, protože jinak tím, že se známe, tak bychom si zbytečně jako dávali přímo jako cíleně, takže aby to bylo fér, tak to máme přes Klasika. GPT. Já to nechci říct, se dostanu hned z jedničky. Nikdy jsem si neprdnul před nikým, kdo se mi líbí. Tam to musí bolet. Tu štípe. Jo, a tohle jsem nikdy neudělal. Nikdy jsem neprušmejdil cizí věci někoho doma. Tak to já taky ne. Já vždycky, když někde přijdu, tak si takhle sednu a dělám, že tam nejsem. Dělám, že jsem polštář na tom gauči. Mně třeba je jako nepříjemný, když mi někdo řekne, že mám něco vyndat z bundy. Jo, je no, nepříjemný. vůbec to neexistuje. Nikdy jsem omylem neposlal zprávu tomu, o kom ta zpráva byla. Tohle je hodně jako základka věc, ale... No, really, mně se jednou stala věc, že teď jsem to poslala jako na svém hlavním kanále, už se o tom tam debatujeme, máme tam první part a bude i druhý, teď tam prostě jsem nějak jiný natočit, ale bude. O tom, jak jsem nechtěně svojí spolužačce napsal, že že se mě přidala do WhatsAppu, protože nevím, jak se to stalo, ale já menší patrnství se tak hrabal ve starých věcech v mobilu a najednou jsem našel mý spolužačky číslo. Já, kdo to ještě neuhádl, tak jsme spolu chodili, jo. Už spolu nechodíme, nemáme na sebe tak dobrý vibe, jo, ona teď nechodí s nikým, ale uvažuje zase o mě, protože já nemyslí lidi, není to kvůli tomu, že jsem nějak jako, víte co, povahově tlustější, ale ne, to kvůli tomu není, když se tak přiznám, to kvůli tomu není, to je kvůli tomu, že ona je strašně vybíravá a nemůžu si vybrat, ona se furt rozhoduje mezi náma třema, mým spolužákem, mým druhým spolužákem a mezi mnou, kámo. Ona se furt rozhoduje a furt to koluje, kámo, jak na běžícím pásu. Měsíc chodí s tímhle, měsíc chodí s tímhle, měsíc chodí s tímhle. Furt to střídá jak na běžícím páse, kámo. Takže tak. A já jsem se tak vnitř šmátral, ne? Tak já jsem si ji pojmenoval, že, protože já jsem ještě neměl starý jméno, že od toho, jak jsme spolu chodili, tak jsem si ji přejmenoval. A jenom, že to přejmenování bral můj telefon jakože hodně velké, takže mi to přidalo do WhatsAppu. Mně to přišlo divné, protože nic, aby mi to přidalo do WhatsAppu, nic jsem nedělal.
A v tu chvíli začala mezi náma debata. Už jsem to skončil, napsal jsem jí, že budem dělat tak, kdyby se to nikdy nestalo. A ona na ten WhatsApp mě rozklikává každý den. A kdo má WhatsApp, tak ví, že když si rozkliknete to vaše psaní, jako, tak u jména vidíte naposledy, já nevím, třeba ve 12 odpoledne, jo, nebo tak prostě v 1 hodinu odpoledne. Takže tak, no. A já si myslím, že bychom mohli jít, mohli pokračovat už. Ne. No, Já jsem se na to vždycky dával, Já fakt jsem- jako, jo. tak já samozřejmě nikdy nikoho nepomoval, takže všechno dávám mega bacha. Počkej, to někdy lžeš. Nikdy jsem nestratil telefon nebo peněženku kvůli opilosti. Já jsem nikdy nestratil, jo. Já taky ne. Já si na všechno dávám mega bacha. Jako když jsem byl malý, tak vím, že jsem ztratil klíče jednou, ale našel jsem. Tomhle já furt všechno ztrácím. Teď nevím, co říkal u něčeho, asi na veřejnosti, nebo nevím, no, prostě, ale vím, že jsem hodně věcí ztrácel, ale už nestrácím. Já jsem jako jednou kvůli klíčům Už je spíš ztrácím po baráku, takže tak. protože jsem se nemohl trefit do zámku, tak jsem kvůli tomu chrápal před barákem ve křoví, ale já jsem to prostě vzdál, víš co. A vtipný bylo, že mě zbudil táta před tím. Nikdy jsem nesledoval někoho online víc, než je společensky přijatelný. Jakože pravidelně kontroluješ ten profil. No jasně, jestli tam něco nepřibylo, viď. Asi ne. Jo, taky ne. No, tohle si zasloužím ráno, ale zajímá mě, jestli to děláš taky. Nikdy jsem nepředstíral, že někoho nevidím, jenom aby jsem s ním nemusel mluvit. To se nepovedlo, podle mě. Když vidím děti, jak úplně... A já To jo, ale to... Hej, díl, já to třeba dělám před pár lidma, jo, už nevím před kým, ale fakt nikdo je tak otravný, hlavně před malýma dětma, já to prostě nedám kam. Když u mě je prostě to malý dítě, který si se mnou musí povídat o každý volovině, kam, jdeš doslova kolem nějaký opravárny, tyhle, a ona tebe, hele, dívej, tamhle auto rozbitý, kam, tamhle druhý, prostě mě to fakt nebaví, kam. A když se debatuje, že oni třeba jakože udělal tamto, udělal toto, tak on ty furt to dokola opakuje a furt tě otravuje. Prostě ty malé děti se tě snaží prostě nasrat úplně do, aby si vybouchl, kámo, jak můj brácha, který už jednou z toho má vybouchl a už to prostě nedal a zařval na celý lesy. Oni znají tebe, ale ty neznáš je. Já Jo, myslím, jako někoho, s kým se nechceš jako bavit. No jasně. Nikdy jsem se nevymluvil, mám psa nemocnýho, i když žádnýho psa nemám. Ne, jako vymlouval jsem se na spoustu věcí, ale na nemocnýho psa ne. Já jsem se já jsem se taky nevymlouval na psa. Ale mám storku, kdy jsem jako řekl, že musím jít domů a přitom jsme byli u mě doma. A třeba můj kámoš se jednou vymluvil na to, že musí domů, že si nechal doma inzulín, že si musí píknout. Měl cukrovku Ne, aspoň? neměl. Jak se teďka mluvil o tom kámoše, jak mě napadlo. Nikdy jsem nevydával svoji vlastní storku za to, že to udělal kamarád. Víš, že se něco proved, ale potom jsem to prezentoval jako, že kámoš to udělal. Já už jsem třeba několikrát dělal, protože kámo, mě na všechny průsady prostě jsou, a i prostě na mě, všechny průsady jsou na mě, protože já ve škole docela zlobím a tím pádem všechno, co je hrozný, tak je to na mě prostě, jo. Naše učitelka je na nás nasraná, nebo spíš byla, protože děláme bordel, no a samozřejmě jmenovala jména, kdo to dělá a samozřejmě kdo jinýho než já to dělám, i když vole, o přestávce vole, si povídám se svojí holkou, vole, nebo tak něco, prostě ne, stejně to dělám prostě, i když tu po chodbě, kámo. Občas si takhle OK, no, občas si stěru po zábradlí, protože mě to fakt nebaví to scházet dolů, takže si stěru po zábradlí, ale to jako většinou to dělám, když mám dlouhý tričko nebo dlouhý rukavy, a nám to nejede prostě, nebo aspoň mě to nejede. Takže tak no, jinak to scházím schody po dvou, protože jsem fakt línej to scházet prostě to.
takže prostě jako občas si takhle sejdu schody, ale jinak kámo, a občas i zaběhám, jo. Ale kámo, nedělám takový voloviny jak ostatních. Já byl na své úspěchy teda vždycky pyšnej. Já jak na který? Třeba mám story. To je nejlepší story. Říkal mi to kámoš. Vlastně já toho člověka, o kterém mluvil, ani neznám, ale týpek se prý hrozně božil. A šel jakoby prostě s nějakou holkou k ní domů, že jo? A ona šla do sprchy. A frérov se začal chtít mega kadit. Ona měla, že jo, koupelnu se záchodem spojený, takže tam nemohl, že jo? A týpek jak byl božralej, tak se normálně vydělal na zem. S myšlenkou, že to hodí na psa. Otevřel okno, víš co, pohoda. Frérka přišla, v klidu nic, zavřela to okno a najednou to tam začalo smrdět, že jo. Ale říká, rozsvítila a tam to na té zemi, víš co. A on. No to udělal ten pes určitě, že jo. A tam seděl pes, problém byl ten, že byl keramický. A on viděl jenom tu siluetu v té tmě, že jo. Já bych hrozně chtěl vidět, co následovalo jako Jo, já taky, potom. já taky, prý se zbalil a odešel, no. Nikdy jsem se nevymluvil, že mám kluka nebo holku, abych se někomu vyhnul. Real jakože to, teď jsem to neudělal na vás, ale jednou jsem to udělal, ale teď fakt mám jako holku, jo. A nedělám si prdel, protože jak máš hodně game passů v Blue Gameu, tak po tobě holky jdou docela dobře, no. Protože vidíš, že máš všechny game passy, takže určitě ti nebude vadit, že utratíš pár robuxů pro ně. Takže tak, no. Takže kámo, já jsem měl asi 3 holky na Robloxu se svojí teď, co mám, tak 4, ale všechny 3 jsem měl v Robloxu, tak jsem prostě ztratil, protože jsem si kurva změnil účet a prostě další vymoženosti a teď prostě neví, komu se tady, kdo je tady pozvává do frienda a tak dále, takže prostě jsem přišel za své holky, no všechny 3 jsem měl, prostě všechny jsem přišel a nedělám si prdel. A jednou jsem to udělal na kamaráda, protože ty vole, nebo jako, hele, takhle vám to řeknu, no. My jsme jednou, jestli víte, jak jsou ty takový ty sračky, co do toho strčíš 4 prsty a děláš, že jo, to jakoby, no prostě nevím, jak se to jmenuje, ale jsou tam vždycky, můžeš si vybrat sluníčko, čtvereček, obdélník, hej, a potom jsou tam čísla. Kámo. A já jsem si jednou vylosoval, koho miluješ, a zrovna tam byla moje bejvalka, kámo. A jelikož můj kamarád málem prozradil, že jsem se jí snažil dostat zpátky, ale teď už nechci, protože už vím, co provedla a už prostě nesnažím se udělat. Takže no, už jsem se ztratil. To se mi vždycky stalo, když jsem se jo. No, takže tam byla moje bývalka. A předtím můj kámoš jí říkal, že se jí snažím nabolit. Jo. Takhle jsem to vylosoval, hej. A prásknul jsem svoji kamarádku na Robloxu, která to fakt byla jenom kamarádka. Nic jsem s ní neměl. Tak jsem jí prásknul, že to je moje holka, ty vole. Kámo, hej. A reálně to moje bývalka. Kdo to je? Takže tak to, no. Jdeme dál. Vaše budoucnost není ve hvězdách, ale v investicích. Z bank... To hodně rezonovalo. Nikdy jsem neřekl, že mám nějaký plány, abych jsem se vyhnul nějaký akce a mohl jsem zůstat doma. A hrát. To jsem já dělal, kámo, taky. Nikdy jsem nepředstíral, že mě někdo volá, jen abych odešel z nudného hovoru. To já ne. Kdybych měl potřebu odejít z nutného hovoru, bych nejdřív musel s někým zapřít ten hovor. To by zase tak často nestalo.
Krása, se to pojde. Nikdy jsem se nepokusil zachytit vlastní prd. Chvíli taky. Nikdy jsem se nepoblil na nějakou cizí věc. Cizí věc. Že jsi někomu něco nepoblil. Počítej se záda, nohy a tak. Teoreticky ano. Krusy. Já jsem se takhle jednou vohnul a poblil jsem někomu auto. Nikdy jsem se nevykadil z nějakého fakt nepřirozeného místa. Třeba z jeřábu nebo tak. Ten jeřáb měl 110 metrů. Prostě sedíš, kámo, a koukáš takhle skrz ty bříže a najednou vidíš, jak letí dolů, no. Nikdy jsem se nepoškrábal na koulí a nenápadně nepokoštoval, jestli je to v pořádku. Ty máš aspoň dlouhý kalot, tady začínají dobrou žehličku, kámo. Nikdy jsem svému přirození nedal nějaké jméno. Ne. Ty krása. Sedla. Taková klasika. Nikdy jsem neodepsal smajlíka nebo haha, přitom jsem se vlastně vůbec nesmál. Ty jsi takový. No, to jsem dělal já. No to dělá každý. Nikdy jsem nespal s někým, jehož jméno jsem neznal. Já jsem si na 99% jistý, že mi to říkala. Ještě, že ti to řekla. Já byl tak střízlivý, až jsem to zapomněl. Jo, nikdy jsem nespanikařil, že není toaleťák a musel jsem improvizovat. Když jsem u toho nepanikařil, tak se nemusel nechat mlátit. Moje poslední historka je taková, že prostě došel hajzlík a já jsem, kámo, s kalhotama úkolem přelejzal z kabinky do kabinky. Jo takhle, když se mi tohle stalo, jsem naštěstí měl v kapse kapesník. To se mi stalo teď v Egyptě, na letišti. Krom toho, tyhle, že jsem přišel, fakt jako bylo mi docela těžko, víš co, odlítali jsme už zpátky do Čech, ne? Co mého vyložil jsem tam takový náklad, že když jsem takhle spláchnul, tak ta voda spláchla jenom ten papír a prostě ten obsah tam zůstal taky úplně nalepený. Říkám, ty vole, a mě nedošlo nic lepšího. No já vím přesně, co jsi udělal. Takhle tam byla rulička hajzl papíru, Jo, tak jsem to chtěl zkusit jako, takhle jako, že to smáznu, víš co, trošku. A ono to taky nešlo, no a tu ruličku vybarvenou jsem dal také ze zadu, hajzlík, vole, a šel jsem radši pryč. Kam ty Egyptěni jsou takový prasata, vole, oni tam mají štětku, nic prostě. Smazla. Nikdy jsem neměl erotický sen o kamarádovi nebo kamarádce. Ne. A jo. Já jo. Nikdy jsem v práci nebo ve škole nekoukal na film pro dospělé. Ty víš, já jsem nikdy neměl telefon, co by to zvládl. Až na střední možná, ale to jsem zase neměl internety. Na informatice na kompu. No, to se počítá. Prdele. Málo. Víc. Ty jsi víc, vole. Nikdy jsem si neupřel zadek čímkoliv, co původně nemělo být na utírání. Ponožky, trenky, listem jsem to jednou vzal. Taky. Prej, když jsem byl malej, jsem zrovna začal líst, že jo. Tak a jsem mi vytáhnul šplínky. A vymaloval si stěny, ty vole, joj. Abstraktní umění hadr, ty vole. Nikdy jsem se nevyčural do umyvadla, protože záchod byl obsazený a nebyl čas diskutovat. Počítá se, když jsem to udělal z toho důvodu, že záchod je prostě moc daleko od tom vadle blíž. Já si tam myl ruce, ty hejzle. Já by umyvadla nechal. Ale já si pamatuju, jeden kámoš jsme jeli vlakem, že mu se chtělo hrozně čůrat, nechtěl hledat ten záchod v tom vagóně. A jelikož jsme byli v kupéčku, Ne. otevřel to okno, Ne. stoupnul si tam a začal čůrat ven z toho A okna. nejlepší jsou ty lidi, kteří takhle vytahují ty hlavy z toho okýnka, aby se podívali. To taky, jenomže on jak nestál, že jo, u toho kraje, tak nafoukalo dovnitř. na jeho bratra. Nice. Ok, lidi, jsme na konci videa, doufám, že se vám tohle video líbilo. Nezapomínejte soutěžit. OK, tak já vás taky loučím se s váma. Dejte ten like, odběr na všechny moje kanály a my se loučíme zatím, no dobrý, zatím.
Zatím. Čau.